Cena za výstavbu tunelu Blanka se již od počátku několikrát zvyšovala a současně se také neustále posunuje termín dokončení stavby. Informaci o dalším navýšení, které oproti původní ceně 27 miliard vyskočí o celých 10 miliard korun, sdělil médiím začátkem února pražský primátor Jan Svoboda. Na důvody tohoto navýšení jsme se zeptali tiskového mluvčího společnosti Metrostav, která tunel staví. Řada kolegů s tiskem nepochopili, co ta čísla znamenají. Na stole je definované zvýšení asi o 5 miliard ve stavební části, které vzniklo jednoznačně tím, o tom nikdo nepochyboval teďka ze všech těch kontrolních mechanismů, které nad námi existují, které vznikly začít tím, že se měnil rozsah prací. Rozšiřovaly se vozovky, v jiný míře se zpevnilo nadloží tunelů, vznikají nějaké nové objekty, některé žijské sítě se překládaly v delších trasách, než se původně myslelo. To je ty více práce, napřed musí být definovaný, že jsou, pak investor musel odsouhlasit, že je takhle chce provést, pak jsme tomu předložili kalkulaci, investor, nebo jak jsme se dohodli na ceně, investor to odsouhlasil a potom jsme to udělali. Či to, co je prezentovaný, není výmysl Metrostavu, to jsou dneska dohodnutý a příslušnýma kontrolníma mechanismama akceptovaný a odsouhlasený práce, který si zákazník poručil. A když si to zákazník poručí, tak my to samozřejmě rádi provedeme. Tak to dělat nemůžeme. Kdo stál za těmito změnami, kdo objednával tyto změny, nebyly tyto konečné úpravy, nebylo o tom nic známo dopředu? Když se začalo stavět, tady byl nějaký projekt, jsou tady nějaké odchylky od původního projektu? Je tady řada odchylek, to je právě změněn těch více prací. Já nejsem schopný rozklíčit, jestli tuhletu konkrétní změnu inicioval pan Vopička nebo pan Vonásek. Pro nás je závazný slovo investora, který ten požadavek vznes a my jsme ho realizovali. Těžko můžeme nerealizovat, když to zákazník chce, tak nemůžeme říct, my ti to nepostavíme. Máte nějakou představu, podle čeho ty odchylky vznikaly nebo ty více práce vznikaly? Ty více práce, podle čeho byly objednávány? Na základě čeho? Proč se nepostupovalo podle původního projektu? To je otázka na investora. Já jsem stavební firma. Naše práce spočívá v tom, že provedeme práci, kterou si někdo objedná. Ta práce je definovaná projektem. Máte nějakou představu, na jakou výši, na jakou sumu se může konečná práce vyšplhat? No pokud nebudou žádný další více práce, tak je to konečná cifra, to, co dneska vzniklo. Předpokládání zprovoznění já dneska nejsem schopný definovat, protože já neznám, jaký budou peníze. My máme samozřejmě dneska několik scénářů dokončení a čekáme, až teď hlavní město Praha schválí rozpočet, až k tomu definuje výhled na příští rok a podle zdrojů financování nebo výše možnosti, co se prostaví, tak pak jsme schopni spočítat, kdy to bude hotový, protože tam jsou vlastně několik vstupních údajů, jednak tam si ta stavba musí nějakou logickou návaznost, že se to bude muset nějak zrovna logicky sumovat, aby ty práce na sebe navazovaly a pak jsou záleží na to, aby byly peníze. Odmítáte tedy tvrzení tisku, že projekt bude navýšen o 10 miliard? Já to nejsem schopný vůbec komentovat. Já vím, že doteďka byly objednaný více práce za 5 miliard ve stavební části, ale jaký bude dopad u technologické části a do těch dalších návažných činností, to vůbec nejsem schopný říct, že já nejsem schopný komentovat celkový náklady stavby. To znamená soubor stavební části, technologické části, inženýringu, všech průzkumů, výkupu pozemků a toho všeho, co k tomu patří. To je otázka pro investora.